Poté, co se objevily první fámy o čarodějnictví, začaly se mezi lidmi šířit jako lavina. A následovalo mučení a zabíjení nevinných. Prozradíme vám temné příběhy skrývající se za těmi nejhoršími případy zneužití justice v dějinách lidstva. Nenechte si ujít nový, nekompromisní seriál, ve kterém odhalíme celou pravdu. Čarodějnice. Pravda o procesech. Od 27. října.